večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer. Se díval na hokej do poslední chvíle, tak jsme prohráli 1-0 s Kanadou, ale hráli dobře, no, byla to trošku smůla. Já teda nejvíc obdivuju ty hokejisty, co přilítávají z Ameriky nebo z Kanady, jako Pastrňák teďko s tím Zachou. A jeden den přiletí a druhý den hrajou. Protože já takhle, když přiletím z Ameriky, tak takový 2-3 dny nemůžu na let vůbec. A když, tak jenom do obrany. No. A naopak zase, ale můžu vám říct, že když jsem jel sem teďko, začíná nám pražská sezóna, tak mě ukazovala navigace, že to mám 3,5 kilometru a že to je 20 minut. To znamená za hodinu 10 kilometrů, to už se blíží chůzi. No. Ale to není problém Prahy, to je problém všech velkých měst, takže v těch městech je to trošku hysterický. Napak jsem objevil další novinku, ta vás určitě bude zajímat. Japonci vytvořili elektrickou lžíci, prosím vás. Je to v rámci zdraví výživy, samozřejmě, jak jinak dneska je všechno pro zdraví. Než vám za 2 roky řeknou, že nic jedovatějšího není. A vynalez to nějaký Japonec, protože pro Japonci trošku moc solej, tak on vynalez elektrickou lžíci, která má baterku v sobě litiovou. A když jíte tu polívku nebo to jídlo, tak ona vám vytvoří trošku větší pocit slanosti, i když tam ta sůl není. Asi vás to malinko štípe do jazyčku, ta elektřina nebo co. Ale zároveň za to dostal loni tu LG Nobelovu cenu. To je Nobelova cena za úplný kraviny.